Ahoj, vítejte. Tak, jsem si pro vás zase něco připravila. Tentokrát spolu budeme vařit guláš. Klasický guláš, jako taky je spoustu gulášů. Každý to dělá jinak, každý si tam přidává, co chce. Ale tak aspoň pro inspiraci, nemusíte to podle toho dělat. Jenom pro inspiraci, jak asi tak ten guláš má být nebo vypadat. Takže si spolu uděláme guláš. A budeme k tomu potřebovat samozřejmě klíšku, můžete použít i kytu, to záleží na vás, jaké maso si na to použijete. Že cibule se má dávat tolik, kolik je masa. To znamená, když máte kilo masa, kilo cibule. Já to takhle nedělám. No a my si to uděláme podle mojeho způsobu. Takže nejdříve jsem si usmažila na sádle cibulku. Tady ji máme. Cibulka je tak slabě do růžová, cibulka je taková spíš sklovitá. A teď si tam necháme stáhnout. Teď si tam dělám to v tlakači, protože v tlakači je to rychlejší. No a teď si tam dáme to maso nakrájené na kostičky, které se musí stáhnout. Vylejeme vodu. Protože jsem si maso umyla. Tak a maso stáhnem. Dáme si to na prudší oheň. Je lepší, když si to maso necháte trošičku stáhnout, aby z toho nevytekla ta šťava. Takže až maso zhnědne, tak máte maso stáhnuté. Tak, maso jsem si na chvíličku vypla, protože tam budeme teď přidávat různé koření a nesmí se červená paprika spalit. Pokud spalíte a dáte červenou papriku do horkého, tak se vám spalí a zhořkne. Takže vždycky maso odstavit. Až trošku schladne, ne moc, nemusí to být úplně. A budeme přidávat jednotlivé koření. Tak dáme si tam majoránku. Kmín. Červenou papriku samozřejmě sůl a tady jsem si rozvařila nebo uvařila vývar s gulašovým kořením. Nikdy nezalévejte gulaš studenou vodou, protože se vám to všecko srazí a zakalí. Takže vždycky do teplého masa dejte teplou vodu neboli polévku. Takže vývar si vypnu a teď to maso zaleji tím vývarem. Mám tam gulašové koření, takže vlastně ten vývar to je gulašové koření. Zapnem a vaříme. Vaříme, až nám to začne bublat. A přidáme do guláše i rajský protlak. Můžete ho tam dát a nemusíte. Ten rajský protlak je tady jenom kvůli barvě. Tak, gulášek máme připravený. Teď ho zavřeme
až nám to začne bublat, tak ho zavřem a necháme od bodu varu vlastně vařit 30 minut. Toho vyvaru si udělejte podle toho, kolik chcete guláše. Můžete dát míň, můžete dát víc. Tak, už nám to bubla, nebo spíše už nám to začíná bublat. A guláš zavřeme. A stáhneme na slabo. A vaříme 30 minut. Guláš máme hotový, částečně. Maso je měkké. Tak teďkom si uděláme trošičku zakletky, to je voda s moukou. Stačí jenom trochu, protože ta cibule vám ten sos udělala trošku hlužší, takže stačí jen trošku voda je s moukou. A necháme chvilinku povařit a natlačíme si dovnitř česnek. Česnek dávám až na konec z toho důvodu, aby zůstal stále čerstvý a nerozvařoval se právě v tom guláši, protože chceme ten guláš mít trošičku česnekový, aby ten česnek tam byl cítit. Tak a guláš si okoštujeme. Česnek už prakticky nevářím, to je jenom už do bubaláva. Takže česnek nevářím, ten si nechávám čerstvý. Není nic potřeba. Je to vynikající, slané, dobré a můžeme podávat. Tak a guláš máme hotový. Guláš máme hotový, takhle nějak to vypadá. Teď si ho ozdobíme cibulkou. Guláš se podává buď s knedlíkem, nebo s chlebem. Já tentokrát mám chleba. Tak nějak vypadá guláš. Komu se videjko líbilo, palce nahoru, sdílejte komentáře. A už teď se na vás těším na další video, které si pro vás připravím. Tak se mějte krásně a zatím ahoj!